Tak, teď už to snad bude lepší, to znamená první oko upletu hladce, dám si přízi před práci, nikoli tedy takto za práci, ale takto před práci, a to druhé oko takto pouze sejmu, neupletu ho, ano, zase upletu hladce, dám si přízi před práci, sejmu. A takhle vždycky upletu jenom vždycky to liché oko a to sudé sejmu. Budu to trošičku jak kdyby utahovat, ne úplně volně plést, aby nám to nedělalo potom neplechu. Až si to vyzkoušíte, tak zjistíte, o čem jsem teď mluvila, že to budu trošku utahovat. Jo? To znamená, upletu oko hladce a já ho jak kdyby tak přitáhnu, jo? Aby nebyly veliké mezery mezi těmi oky. Zase si dám tu nit před práci a to sudé oko pouze sejmu. Teď zase upletu, dám jakoby napevnějc, sejmu. Takto přepletu celou řadu. Končím okem sejmutým. Tak, teď jsem vlastně pletla jenom každé to druhé oko. Otočím si. Můžu tady na tuhletu čelenku můžu používat jak kruhovky, jak používám já, tak samozřejmě úplně normálně klasické jehlice rovné, nebo případně i ponožkové jehlice můžete používat, protože potřebuju ty jehlice mít jenom tak na tu šířku té čelenky. A budu postupovat zase úplně stejně, jak jsem postupovala v té předchozí řadě, ale z druhé strany. První oko upletu. Dám si přízi před práci a to druhé oko takto pouze sejmu, nepletu ho. Ono, když se na něho podíváte, tak ono je vidět, že je obracet oko. Ale ono je vlastně, jakoby tam vzniká dutina, do které my nemůžeme nakouknout, protože tady máme ta nabraná oka, ale když si to takhle vezmete, tak zjistíte, že ta čelenka je vlastně jakoby dutá. Což má za prvé výhodu tu, že se nám nic nekroutí a máme tu čelenku z obou stran vlastně stejnou. A za druhé ještě, což je bezvadné, když používáte přírodní materiály a pletete opravdu z vlny nebo z merinovlny nebo z jakéhokoliv hřejivého materiálu, tak mezi těmi dvěma vrstvami máte vzduch a ten vzduch se ohřívá a vzniká vám tam druhá klimazóna. To znamená, že je vlastně ta čelenka teplejší, nejenom než je ten dvojitý, nebo protože je dvojitá, tak je teplejší, ale i protože ještě mezi těmi dvěmi vrstvami vlněnými je ta třetí vrstva vzduchová, která se právě ohřívá, takže to je krásně potom hřejivý výrobek a můžete to vlastně uplést úplně stejně i z velmi tenké příze a přitom to nebude tenké, bude to dvojnásobné a ještě hřejivější. Tak, opět třetí oko pletu hladce, přízi před práci, sejmu, hladce, přízi před práci, sejmu. Kdo začínáte s touto technikou, tak si opravdu říkejte přízi před práci, ať se vám nestane, že ji necháte za prací, protože to by tato metoda přestala fungovat. Tak, já tady pletu z takové trošku hrbaté příze. Je to příze Noro, už jsem o ní mluvila několikrát. Tahle ta je nádherná, protože obsahuje velké množství hedvábí. Je naopak úplně měkoučká. Má tam i vlnu a je taková nepravidelná. Kdo předete nebo znáte ručně předené příze, tak se velmi podobá ručně předené přízi. Je to tedy jednonitka, takže kdybych zabrala, tak ji nejspíš přetrhnu. A i ten výrobek je takový nepravidelný, jako kdyby byl pletený z ručně předené příze a to mě právě na tom hrozně baví. Tady jsou i dokonce takové nopky, jako by to byl tweed. Velmi, velmi pěkná a zajímavá příze a hlavně nehryže díky tomu použitému hedvábí a bude hřejivá krásně, protože hedvábí, jak opakuju, stále je naprosto unikátní materiál, který v létě trošičku chladí a v zimě zase naopak hřeje. To znamená, když máte z ní udělanou čelenku, tak ta termoregulace, když se zapotíte, bude výborná, protože to hedvábí začne trošičku chladit, ale hlavně ocelí ten přebytečný pot. Krom toho je vynikající hedvábí díky obsaženému serotoninu rostlinnému, tak je velmi dobré i na pokožku, i třeba pro exematiky nebo lidi, kteří mají problémy s kůží. Tak, já se zase vrátím k čelence, to znamená první oko hladce,
přízi před práci. Já si takhle to vždycky jako podržím tou levou rukou. Druhé oko pouze sejmu. Upletu hladce, sejmu. Upletu hladce, sejmu. A tímto způsobem pletu celou tu čelenku pořád naprosto stejně. Lichá oka pletu, sudá oka snímám z přízi před prací a když ten úplet otočím, tak budu dělat úplně to stejné. Je to strašně jednoduchá technika, dá se použít třeba i na šály. Kdo chce mít šálu, která bude takzvaně oboustranná, jo, když si představíme, že tohle to je šála, jenom ji pleteme čtyřikrát tak širokou třeba, tak až ji upletete, tak ona bude mít klasicky tady, můžete přidělat třásně, bude vypadat z obou stran takhle krásně stejně, takže nebude z druhé strany obrace, ale z obou stran bude hladká, nebude se kroutit a bude takhle krásná. Takže to je technika, kterou můžete použít samozřejmě nejen na čelenku, ale i na šálu. Nebo se to dá použít i na čepici, ale tam potom je složitější ujímání nebo prostě zakončení té čepice. To zkusím někdy vymyslet, protože jsem ještě takovou čepici nikdy nepletla a zkusíme si to někdy ukázat. Vidíte, že se dá plést i celkem rychle. Hladké oko a sejmuté oko. Tak. A až budu potom ukončovat, tu členku budu mít už dostatečně dlouhou a budu ji chtít takovýmto způsobem ukončit, tak potom vždycky se to dělá takovým způsobem, že obě oka, která k sobě vlastně patří, tak budete potom splétat v jedno a přetahovat tak, jak u klasického ukončení. Tady bych doporučila neukončovat pružným zakončením, ale ukončit to klasickým ruským zavíráním. Já vám zatím ještě ukončovat nemůžu, protože vidíte, že ještě jí mám malou, to je na malinkou hlavičku a moje děti mají obrovské hlavy po mně, to znamená, já ještě chvilku plést budu a potom, až se to bude ukončovat, tak vždycky naberu obě dvě oka, spletu, obě dvě oka spletu a přetáhnu. A budete klasicky ukončovat, jenom vždycky naberete dvě oka zároveň. Nebudete to dělat po jednom, protože by se vám to roztáhlo. Bylo by to širší a nešlo by to potom spojit tady s tímhletím. Tak, tohle to je strašně jednoduchá metoda. Doufám, že jste ji všichni pochopili, že ji použijete. Já doufám, že najdu tu správnou skupinku, abych to paní ukázala, protože si myslím, že přesně na tohleto se ona ptala. Tak, mějte pěkný den, zase se spolu uvidíme u dalších kurzů pletení. Možná, abych vám trošičku řekla, co se bude dít nebo co chystám. Momentálně pletu jako vsteklá, protože chystám publikaci, kterou chci a doufám, že se mi to povede vydat i knižně, jak v papírové formě, tak v elektronické formě. Bude to multimediální publikace, protože bude propojená i s drobnými krátkými videi, které budou tu knihu doprovázet a hodlám se věnovat metodě Entrelac, která je velmi krásná a přitom velmi jednoduchá, takže teď pracuju ze všech sil a doufám, že vám brzo budu moct tu knihu představit a doufám, že tam najdete spoustu inspirace. Už doplétám třetí a čtvrtý svetr, mám čepici, chci tak udělat tou metodou kabelku, nákrčník, šálu, ponožky, bude to prostě publikace o metodě, jak se plete entrelak a budou tam i přesně popsané projekty, takže doufám, že se máte na co těšit. Mějte pěkný den a loučím se s vámi, na shledanou.